Lewandowski je v Barceloně. Ronaldo nechtějí, tak kdo bude novým útočníkem Bayernu Mnichov? Chystá se nějaký velký přestup? Nebo Bayern bude hrát dokonce bez útočníka? Na tohle všechno si dneska odpovíme. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fortuna Sports. Koho byste koupili vy do útoku Bayernu? Dejte mi to vědět do komentářů. Jak už jsem zmínil v úvodu, Lewandowski už opustil Bayern Mnichov a bude oblékat dres katalánské Barcelony. Zůstane teda druhým nejlepším střelcem v historii Bayernu Mnichov a zkusí štěstí ve Španělsku, kde bude mít možná větší šanci získat zlatý míč. Pokud by totiž v Barceloně Lewandowski navázal na výkony z Bayernu, tak je velice pravděpodobný, že s marketingem Barcelony by už mu zlatý míč neutekl. I to mohl být jeden z hlavních důvodů, proč Leva tolik tlačil na přestup. Každopádně zpátky do Bayernu a k tomu, kdo Levu nahradí. Jednou z variant byl Cristiano Ronaldo, který by o přestup do Bayernu hodně stál. Jeho agent Jorge Mendes se stále snaží přesvědčit vedení Bayernu, ale v Německu o něj zájem stále nemají. Dokonce i vedení Bayernu se konkrétně vyjádřilo, že Ronaldo sice respektují a uznávají za jeho kariéru, ale o jeho služby nemají zájem i kvůli vysokému věku. Z mého úhlu pohledu je to prostě nesmysl, zvlášť u Ronalda, který se udržuje ve vynikající kondici a naopak si myslím, že by do Bayernu dokonale zapadl a je to možná jediný fotbalista, kterému bych věřil, že dokáže nahradit Lewandowského. Každopádně nemůžeme zapomenout ani na to, že Lewandowski byl v Bayernu fakt nesmyslný. Od té doby, co přišel do Bayernu Mnichov, tak nikdo nedal víc gólů ze všech hráčů na světě právě než Lewandowski. Včetně Messiho i Ronalda, tak Lewandowski od té doby, co přišel do Bayernu, tak je nejlepší střelec na světě. Nikdo zkrátka nedal víc gólů. Takže nahradit takového fotbalistu, který fakt dal těch gólů úplně nejvíc, nebude zkrátka vůbec jednoduchý. Každopádně, když padá varianta s Ronaldem, tak kdo teda Lewandowského vlastně může vůbec nahradit? Nejvíc řešeným hráčem je momentálně Harry Kane. Dokonce se o něm vyjadřoval i sám Nagelsmann, že se mu typově jako fotbalista líbí, ale že jeho cena může být až příliš vysoká. Na tyhle slova reagoval i nahněvaný Antonio Conte, kterému se nelíbilo, že se Bayern vyjadřuje do médií o jeho klíčovém hráči. Nicméně, přestože by byl Kane ideální náhradou za Lewandowského, tak jeho cena by byla příliš vysoká a tenhle přestup je z kategorie nereálných. Další jména, která se skloňovala, tak byl Tammy Abraham, a kterýho ale Mourinho po jedné sezóně zkrátka za žádnou cenu taky nepustí, takže ani tomuhle přestupu nevěřím, přestože si myslím, že Tammy by se v Bayernu dokázal prosadit. Potenciálně se nabízí i Patrick Schick. Po Lewandowském to byl právě on, kdo byl nejlepším střelcem Bundesligy, takže i s ohledem na aklimatizaci by to mohla být ideální varianta, jak Lewandowského nahradit. Nicméně u Patrika jsou tady hned dva problémy. Prvním je samotný Leverkusen, který po podpisu nový smlouvy nebude chtít Patrika pustit a zvlášť v rámci jedné ligy. Druhým problémem jsou samotný Patrikova zranění. Panejou tady otazníky, zda může být fit úplně celou sezónu a pomoc Bayernu v těch nejdůležitějších okamžicích. Osobně ani téhle variantě tolik nevěřím, možná za rok, pokud Patrik naváže na výkony z minulé sezóny. Každopádně teď si nemyslím, že je to úplně reálný. Jaký je váš názor na Schicka v Bayernu Mnichov? Dokázal by se podle vás prosadit? Dejte mi to vědět dolů do komentářů. Každopádně Bayern už oznámil podpis talentovaného útočníka z Rennes jménem Mathys Tel. Ale bylo by bláznivý si myslet, že právě on může nahradit Lewandowského. Tenhle týpek ještě nedal ani jeden gol v dospělém fotbale, takže to ze strany Bayernu může být trochu risk, možná i velký risk, ale evidentně v něm vidí velký potenciál. Stále je mu pouze 17 let, takže je to určitě hráč do budoucna. Už teďka za něj zaplatili 20 milionů euro plus dalších 8 v bonusech, takže to zkrátka není málo peněz. Nemůžeme opomenout ani variantu bez klasického útočníka. Teoreticky na pozici devítky může nastoupit Miller, Gnabry nebo nově příchozí Mané, který si už tuhle roli vyzkoušel v minulý sezóně v dresu Liverpoolu. Nikdo z nich ale není na tuhle pozici zkrátka ideální. Nicméně, kdo jiný by mohl zkusit hrát bez falešné devítky, když teda dáme na stranu Guardiolu, než právě Nagelsmann, který se nebojí riskovat a je to tak trochu německý Guardiola. Takže varianta bez útočníka by nemusela být úplně nereálná. Dokonce si myslím, že právě tohle je nejpravděpodobnější varianta, protože na trhu momentálně nevidím hráče, kterého by Bayern chtěl a zároveň odpovídal jejich finančním požadavkům.
Jak bude vypadat ideální útočná čtveřice Bayernu Mnichov v následující sezóně podle vás? Dejte mi vědět do komentářů tu ideální útočnou čtveřici podle vás. Pokud tě video bavilo, tak nezapomeň dát tady like, stejně tak dej i odběr, ať už ti neuteče žádný další fotbalový video. No a pro dnešek už je to všechno, tak užívejte zbytek dne a zatím ahoj.